Tak jo, tak jsme ready, světla svítěj, zvuk jede, kamera je, kamera nejede, haló, kamera, kamera, haló, kamera, tak kde zase je? Máme. No a tohle je můj kameraman Franta, který to bude všechno natáčet. Respektive se budeme střídat. Jo, a já jsem Lukáš a dneska vám řekneme něco o osídlování nových planet. Osídlování nových planet není tak jednoduché, jak se může na první pohled zdát. Bude zapotřebí hodně lidí, hodně materiálu, hodně peněz na velkou raketu, takže to nejspíš tak snadno nepůjde. Nejbližší exoplaneta je Proxima Centauri B, která je vzdálená jen 4 světelné roky daleko, což je přibližně tolik kilometrů. Jenom. Na této exoplanetě je ale jeden velký problém. I přesto, že se nachází v obyvatelné zóně, což je zóna, kde může probíhat fotosyntéza, tak i tak je vystavena extrémnímu ultrafialovému záření. Což znamená, že každý, kdo by nebyl ve stínu, by se hnedka spálil. Jo, opalovací krémy by se tam prodávaly ve velkém. Podle aktuálních informací je Zemi nejpodobnější planeta Kepler 1649c. Je jen o 6% větší a teploty má také podobné. Samozřejmě je asi 300 světelných let daleko, protože když už něco vypadá dobře, tak to má vždy nějaký velký problém. Tomu se říká zákon schválnosti. Jo, a ten přepočet na kilometry vám radši ukazovat ani nebudu. První lidskou cestu na Mars chce uskutečnit společnost amerického miliardáře Elona Muska SpaceX. Obří plavidlo Starship pojme až 100 pasažérů a do vesmíru by mělo létat opakovaně. Elon Musk tvrdí, že to půjde, ale nejspíše to úplně jisté není. Možná si říkáte, že je to všechno nějaký složitý a uspěchaný a máte pravdu. Ale to je naštěstí problém budoucích generací. No, pěkně děkujem. Ale ticho tam. Takže to jsme byli my, Franta a Lukáš. A pokud se vám naše video líbilo, tak budeme rádi za každý hlas. Ale je to vaše volba. Takže čau! Jo, moje hlava!